Nemenocí čeká dál, Diana má srdce žal, žije marný vzpomínka. Diana má srdce žal, žije krásný vzpomínka. Ale no to už jsme zpívali. To jsme zpívali. Ježíš. Jedná se o takovou sportovní písničku, kterou zpíváme, když vyhrajeme na fotbale. Je teda písnička taková trošku prostější. Já budu předzpívávat a vy ten zbytek budete... Ano. Takže když já řeknu já, tak vy pak řeknete jiný. Já jsem musikant a cikářů mám v české země. My jsme muzikanti, přicházíme k vám. Ne muzikanti, já musikanti. Musikanti, to čekáme, ne ty buly. Jednou vlasti se, že vlasti je, je. Tím pádem je konec krásy, je. Ale suší si vlasy fénem, nýbrž jen tak nad plamenem, nýbrž jen tak nad plamenem, je, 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 oh! Vlastně polil! Ne, nepolil! Polil! Nepolil! Je to by. Vy to mi práskáte, nebyste! Ne, nepolil! Ale polil! Ta písnička jako je taková, taková... Počkej, teď mluvím já. No. jako doma. Jsme se tu zřešili, kamarádi, pivorádi, zaspívejme sobě, třeba po polsky. A podle polských vědomostí nemá píča žádných koští. Byla jedna Mexičanka, obprcalý Mohamed, ona mrcha porodila náboje i kulomet. Běž, mami, já běž domů, já mám zítra popravu, jo, šel bábinskej, za viděla. Paříži letěl kos, sobáčku měl Primeros. Primeros je dobrá značka, ta vám táčka nepomačka. Ejti kamarádi, to sobě. Macejko, macejko, kako, kako, zahraj mě macejko, kako, kako, zahraj mě macejko. Yes, the non-speaker.